Čau lidi, tady Snake a dneska budeme opět pařit Magic the Gathering 2013. Dneska budu bojovat proti Jaceovi, se kterým jsem hrál v jednom z předchozích dílů. A zkusím si denně vzít deck Aura Servants, což je deck specializující se na aury. Uvidíme, jak to bude. A přeji příjemnou zábavu. A dramatická ukázka. To praje. Tak, jdeme na to. Tak, dva landy. Můžu s tím něco zahrát. Ani ne, ty. Tři landy. A zkusíme to. Tak, je to modrobílý deck. Co máme? Core Spirit Dancer. To byla 0-2. A když dám na ní auru, tak získá +2/+2 navíc. Na každou auru. A kdykoliv zahraju auru, tak si můžu vzít kartu. Talent Trooper jenom lítá, nic extra. Dva koukám. To je enchantment. Zajímavý. Kdykoliv zahraju jak jiný enchantment, tak mi dají 4-4 bílého anděla, který lítá přímo na bojiště. To není špatný. Jsi sny? To je dobrý. To si můžu vzít 3 různý aury z mýho balíčku a dát si je do ruky. Jo, do ruky. Tak začneme třeba bílým landem. To Jace. Děláš. Co to hraje? To je dobrý. Enchantment. Kdykoliv si vytáhne kartu, tak mě vezme kartu z balíčku a dají rovnou do graveyardu. Tak. Zahru tady ten. Evolving Wild, zamusím modrý land. Zase nemůžu hrát moji Spirit Dancer, kvůli stejně to je 0-2. Abych ho s tím mlátit nemohl. Ale ten pešák lítá. A když mám 10 nebo víc krát v graveyardu, tak dostane +4/+4. Takže je to fré. Co zahraju já? Tak bílej asi. Mám reakční bílý karty. Dám Talent Troopera, ten taky lítá, aspoň může blokovat tu jednu jedničku. Nebo můžu útočit na Jace, protože je silnější. Co mi zahodil? A další Spirit Dancer. Aether Adeptka. Když na bojiště, tak mi vrátí kreaturu do ruky. Když se podle mě zrovna dobrý proti tomuhle aura decku, protože když máte nějakou kreaturu s aurama, on vám tu kreaturu vrátí do ruky, tak všechny ty aury jdou pryč do graveyardu, takže ztratíte navždy. Takže možná nebyla zrovna nejlepší volba vybrat aura deck na Jace. Aspoň bude sranda. Co to mám? Killer Halo, aura. Dostane 2 schopnosti navíc za tepnutí. Si pak můžu vzít kartu, nebo že zapotním bílej land. Tak ta kreatura dostane Vigilance do konce kola. Tak Vigilance je, že když zautočí, tak se netepne jako tady ten vše.
že může útočit i blokovat zároveň. Což je nice. Děkuji za dvě karty. To se mi nelíbí. JC. Howling Mine. Výborně. Začátku u každého kola si ten hráč ten radě vezme karty navíc. Takže oba dostáváme dvě karty. Je sice hezký, že baví z karet, ale on si to bude vytáhat dvě karty, tak mi díky tomuhle enchantmentu bude dávat dvě karty do graveyardu z balíčku. No to, hajzo. O co mu jde? Co to mám? Aura, flash, to znamená, že to můžu zahrát kdykoliv, jako instant. A když dám poškození nepříteli, tak si můžu vzít kartu, teda tak mi to dá kartu. Tak já zahru tady ten věc, pak budu hrát aury, a budu dostávat 4-4-kový anděl tokeny, lítací. A to utočím. Ten Jay spíš vyhrává na to, že mi dá úplně všechno do graveyardu, celý mý balíček. Všechny životy. Když to neznamená, že mě nemůže zabít. Zvlášť tady ten pešák, to je, že to bude mít přes 10 těch. Karet, bude 5-5, to bude hnusný. Já chci mě bouchni, chlapče. Ještě to přežiju. Tak dva landy nebo co? Jo, dva landy. Co hodí vždycky. Tohle je dobrý, sakra. Lítra, když zahraju enchantment, tak můžu dát plus jeden člověk counter na všechny, na každou kreaturu, co mám. Tak to teda nejdřív zahraju. Musím posílit na všechny kreatury. A chtěl bych dát ty aury na tu Spirit Dancerku, kde tam má ty bonusový plus 2-2 za každou auru. Já doufám, že by to nepotrváš příliš dlouho. Když ona je levná, bych tam možná mohl hodit jí a rovnou nějakou auru není. A pak mi vrátí do ruky a bude to... v pytli. Crippling chill. Yeah. To mi tapne kreaturu. Mám dvě kola. Prostě, když se má odtepnout, tak se neodtepne. Jedno. On chce mě se mlátit! On mě rád mlátí. Co bude? Proti čemu bojuješ? Má schopnost tato kreatura. Zatepnutí. Že může vybrat hráče, který si veme dvě karty a potom zahodí dvě karty. Tak jo, dáme tam Spirit Dancerku. Děláme na ně jako pěknou auru. Tohle dá plus 2-2 a lítání. A když ta kreatura umře s touhle aurou, tak mi to dá 2-2-kovýho lítacího bílýho Griffina. Tak jo, dáme si tady auru. Chci si vytáhnout kartu. Si. Tak dostal jsem Angel Tokena samozřejmě. A je 5-5, protože jsem ještě dostal counter na všechny kreatury z toho tomhle frérovi. No to už je hezčí, to už je lepší. Jinak tady ty token kreatury, jelikož nejsou součástí mých balíčků, tak když mi vrátí do ruky, tak jdou pryč ze hry. Úplně. Do exilu. Tak už je 5-5, však. Ještě s tím mám teď 5-7 na to. 4 za modrou menu a tepnutí mi může dát dvě karty z balíčku do graveyardu. No. Tvitové karty je mi díky tomuhle zlýmu enchantmentu furt dává karty pryč. Jak teď zahrál artefakt, co mu zlevně všechny modré karty o jeden. Taky pěkný, si vytáhne kartu. Pokud má nějaký graveyard přes 20 karet v sobě. 20? Jo.
Tak si ptáš na tři karty. To mi dá 7 karet do graveyardu. Kraděj se rozjel, ty. Už mám jenom 22 karet. Musím ho rozdrtit. Co tu máme? Když jde na bojiště, pešák, tak si můžu vzít auru z mýho balíčku a dát si do ruky. Když to bych měl být opatrný s tím braním karet. Tohle je dohrou. A těch jste play tady ten pešák. Chci kartu, radši ne. Radši nechci kartu. Tak jich ono 20. Co předáme? Všechno slučku moje. Do tohle. Bych se mu dal Vigilance. Mí 6 osmičce. No to já to tam dám. Nechci kartu. To je 11. Tak zautočím. Tímhle fišákama všema. Určitě blokne tu 5-5, protože má stejně na sobě auru, která mu generátoru bude tapovat. Nebloknu, jo? OK. Tak dobře, Jacy, no. Já si pravda, že kdyby to blokl, tak by to asi neublokoval všechno. Tak to byl dramatický duel. Jsem odemkl Anděla Lita a když mi dá poškození čímkoliv, tak tady ten pěšák to poškození mě do mě teda sníží o jeden bod. Což není špatný. Tak jo, díky za zhlédnutí a zase příště. Čau.